Portrétu vám představíme Jana Jiránka, který se mimo jiné věnuje i designu věcí pro handicapované. Já jsem tady vlastně řešil trošku lepší design a i ergonometrické vlastnosti tady té páky. A tohle je vlastně výsledek. Tenhle ten váleček je vlastně takový trošku neúplně jistý na ty funkce, které to má dělat. Na to zatlačení třeba to je ještě dobrý, ale třeba kvadruplegici, kteří neovládají ty prsty, tak by se jim mohlo stát třeba, že by jim ten špalík proplous mezi prstama. Takže já jsem vlastně udělal takový design, který je takový jako trošku akčnější. A zase ten tvar je právě velmi šikovný do ruky, že i na to zatlačení, i pro toho kvadruplegika je to daleko jistější opora. Zase na to zatáhnutí za tu páku je to prostě lepší ten tvar takhle napříč. Před úrazem jsem se vyučil opravářem stavebních strojů, pak jsem si dělal strojní průmyslovku, během toho studia jsem měl autonehodu, já jsem sbíral veterány motorky, tak jsem měl Javu 500. 57. roku a bohužel se mi zadřela u hustopečí, ale já jsem se na ní nevymásl, ale až když jsme pro ní jeli, tak ten řidič nebyl zrovna moc šikovný. Železa, který jsme vezli, tak mi vlastně prošli kabinou dopředu a zapraskal obratel a bylo hotovo. Ale jako bylo zase výhoda i to, že ta mícha nebyla úplně porušená, že já jsem ze začátku vůbec nechodil. Ale po tom úraze, to jsem vlastně měl víc jak rok pauzu na té strojní průmyslovce, tak to vlastně zase byl fofr, že jsem v pátek přišel z kladru, v pondělí jsem šel do školy. A pak jsem zkoušel párkrát rovnou jako na vejšku, na umprumku, ale to byl příliš takový odvážný krok jako ze strojárny rovnou na umprumku, ale našel jsem Holarovku školu, která je teda víc na grafiku, ale byl tam tenkrát obor jako při zaměstnání, tvarování užitkových předmětů, konstrukce obalů a takovéhle věci. Tohle to je stařičká věc, to je ještě školní práce na téma louskáček na ořechy. A tady je vlastně vidět, že ten design není jenom o tom vzhledu, ale vlastně člověk musí přicházet i s různýma nápadama, variantama. Čili tady vlastně byl princip, že ten ořech by v té spirále se vlastně jakoby rozvalil. Že ne zmáčknout, ale rozvalil. To mám takový svůj projekt pasivní dům pro aktivního vozíčkáře. Zase z toho technického hlediska to není úplně pasivní dům, je to spíš nízkoenergetický, ale zase to heslo pasivní dům, aktivní vozíčkář se mi líbilo víc. A takhle už to pak vypadá zvenku. A vlastně ta kuchyň, obývák je vlastně jakoby jedna velká místnost. Dá se to otevřít, takže v létě může být člověk hezky venku. Takhle za tmy. No a tady je vlastně ta kuchyň, obývací část. Kuchyň je právě pro vozíčkáře, kde ty pracovní plochy jsou výškově nastavitelné. Tady vlastně by to mělo být vidět. Pak tady je vlastně odkládací plocha, zase vysouvací. Ta trouba vlastně, když se otevře, tak je zároveň s tou plochou, takže ten vozičkář si tam vlastně všechno hezky přesune. Tohle to je francouzská hůl. Cílem tady u té hole bylo nejen zase ten takový ten nevšední design, takový jako spíš jakoby živočišný nebo rostlinný tvar. Ale ta hůl zase má ještě tu vlastnost, že fixuje zápěstí. Ty zápěstní kůstky jsou vlastně jakoby v takový přirozený poloze. Že na klasický francouzský holi má člověk tu tendenci si takhle jako pohovět a to není moc dobrý.
Takže tohle je vlastně taky zatím takový polotovar, který ještě se musí potom doladit, třeba aby tady nebyl ten příliš velký prostor. A já bych to chtěl právě ještě posunout do takových jako opravdu fajnovějších věcí, třeba to dělat i jakoby v malých sériích nebo jenom na zakázku nebo tak. Když si chci odpočinout, tak v Praze to jsem hodně chodíval po jazz klubech. Hodně mám rád tu muziku jazzovou, bluesovou. Když teda není muzika, no tak jsem jezdíval na to vodní lyžování, to jsem teďka hodně zanedbal. Hodně jsem přibral, tak nevím, jestli se do té lyže vejdu, ale docela by jsem taky chtěl se tam zase vyrazit. Tak občas se kouknu k řece, do lesa. Když jedem s kamarádkou, tak ona kouká, kde jsou houby, tak vždycky zastavím, ona je pozbírá, zase jedem dál. Co bych poradil? No. Asi jak říkám, prostě nezůstat sedět a jako nezatuhnout, tím nemyslím fyzicky, ale ten mozek, aby prostě nezatuhnul, prostě furt něco dělat. No. Pan Bartoš je takový jako hodně člověk, který jako sází prostě na ten vývoj, aby to mělo nějakou úroveň ty výrobky, takže i ten design je pro něj jako součást toho podnikání, že to nedělá vlastně jenom, aby to fungovalo, ale aby to i vypadalo profesionálně. Takže tam vlastně teďka je jako realizovaná zatím jenom ta rukojeť a to máme ještě rozpracované, ty nájezdové plošiny. Tam šlo spíš o takovou tu grafickou nebo barevnou úpravu nebo různý povrchy té plošiny a tak. A pak vlastně si dělat takový nějaký design, třeba i nějakou studii nějakého auta nebo prostě takový ten jako už opravdu design. A když by to k něčemu vypadalo, tak zase zkusit i třeba kontakty s nějakýma automobilkama třeba. Docela se na to těším. Ta cesta je v tom si říct, tohle můžu a tohle můžu. A nakonec člověk jistí, že může skoro všecko zase. Doufám, že vám dnešní klíč pomohl odpovědět na pár otázek a problémů týkajících se auta. A pokud vám to handicap dovolí, neseďte doma. A třeba s rukama na volantu vyražte za poznáním nebo za svými přáteli. Mějte se krásně a šťastnou cestu. Naschledanou příště.